Dám se kouknout, jak hejtí data. Hejt, ale přát někomu smrt, to už mi přijde jako přes čáru. A jo, ty jo, ježiš. Ty vole, dík za tenhle koment. Buď jsem fakt tak hloupej, jak píšeš, nebo jsi hloupej ty. No, mně to přijde, to dělá víc lidí, nebo jakoby ne víc lidí, ale prostě jakoby to dělají s víc lidma i zahraniční kanály a mně tohle přijde strašně cringe. Tady to vůbec prostě nedává smysl. Jako tak umlení, reagují na ty hate komentáře, já nevím. Přijde jako smažení. Nevím, no. Takže já jsem Marek Valášek, alias Datel, a dneska se podívám na hejty, který jste mi psali na sociální sítě. Go die, ty prolhaná kreso. Tak jako... Hele, hejt je hejt, ale přát někomu smrt, to už mi přijde jako přes čáru. Já bych třeba smrt nepřál ani mému největšímu nepřáteli, takže tohle je dost dusný a kapa. Doufám, nebo takhle ne, nedoufám nic, ale... doufám, že bude. Kámo. Veronika, chlapče, ty jsi to tam těžce nezvládlo. Nevím, proč to ještě vydáváš. Já bych se styděla. A je to komentář, co se opravdu stalo na tiskové konference. To je, tak tohle je asi další případ, kdy se nasypu jako popel na hlavu a uznám, že jsem se na té tiskovce mohl asi jako chovat líp i líp argumentovat. Škoda, že paní Věra. První tisková konference, první zápas, byl to stres. A proč to vydávám? No, protože jsem se tak choval a byl jsem to prostě já, tak jsem to dal ven. Jo? Já, když se mi něco nepovede, tak se za to nebudu skrývat. Smažka a zadluženec. Datel půjde do klece. To je výsměch. Tak jako, já to spíš beru jako pozitivně, ne? Když jako u mě napíšeš tyhle ty dvě věci, tak tím, že jdu do té klece, tak se to snažím jako zlepšit, ne? Smažka nevím, jako jestli myslíš, že mám hrát. Počkej, co to kurva řek? Tím, že jdu do té klece, tak se to snažím jako zlepšit, ne? Smažka nevím, jako jestli co se snaží jako zlepšit? Jako smažený sír, ten jako mám rád, no. A se dáte, suka. Nevím, no, jestli jako, the když fuck? Někdo jako hulení, vaříme. Přijde jako smažení. Možná nevím, pak, na hulení je za mě v pohodě. Čau, kabrsa. A kdo hulí, tak podle mě určitě není smažka. No a to druhý, za to si můžu sám, že jsem si nadělal zračky do života. Tak se z toho neposervedu dál. Okay. Další komentář k tiskové konferenci. Honza Boukal. Nic proti, ale ty si zajdeš předtím ke kadeřníkovi. OK, nechápou. To, že jsi chtěl nechat zrovnat vousy, přitom ti to ani pořádně neroste. Fakt lobotomie toto. Ty vole, tak to není úplně jako hejt na mě. Oh, já miluju anti-spam bota. A ah, to ti úplně nevyšlo dali jako co, šéfe? Dík moc za 100 bitů. Procento. Boudy. Já jsem, že dneska mě odstříhal dobře, možná jsme tady pospíchali. Ale já mám podle mě nejlepší barbra v Praze, takže... Za 500 bitů to klidně nechám hrát. A co se týče mých vousů, tak já nevím. Toto, jak mi rostou vůbec, asi nemůžu, jestli mě to chce žejti, tak OK, ale mě, když normálně se nechám narůst vůbec, tak mi rostou fakt jako dost. Ego, až se mi z toho chce blít, těžce to nezvládá. Tak jako s mým egem je asi problém, že spíš jsem jako sebevědomý, ale myslím si, že zdravě a že jsem hodně ironický a myslím si, že... Mám se dobré, dík dále jako za 200 bitů. Hodně lidí občas nepochopí jako moji ironii, třeba i co se týče toho trika, co jsme udělali na tu tiskovku a takhle. Hele, no, budu ti dát permu za to, že zaspamuješ donate nebo by maximálně ti skipnu ten alert jenom. Že to jako není myšlený až tak vážně, jak si někdo myslí. Takže... Počkej, mám si tohle sem. Hele, lidi, co chápou ironii, tak si myslím, že... Který mám výdlu. Asi chápu, že nejsem jako tak namyšlený, nebo že nemám... Čet jsem divnej, když IRL, nebo... jakoby mimo stream. Když já raději do píči, ty kundo. Otevírací hranatá závorka, uzavírací hranatá závorka, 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 hranatá závorka,
otevírací hranatá závorka uzavírací hranatá závorka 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 otevírací Oni jsou pryč. OK, chat, ještě jeden sub. Pokud dá někdo sub, spustí se Hype Train. A Twitch automaticky dá někomu z chatu VIP. O můj bože. Zkuste to, třeba vám padne VIP. Děkuji, jak si některý myslej. Nemyslím si, že bys předvedl tak přesvědčivý výkon, aby si mohl někoho vyznat. To nejde narovnat. Já si zase nemyslím, že musíš psát dostatečně na to, abys mohl psát komentáře. Ale to je jenom můj názor. Tak nějak mi chybělo to vítězství v prvním kole. Trošku pokudy by neuškodilo. Tak očividně se vypnul zápas asi hned po vyhlášení, protože já jsem hned vlastně po vyhlášení šel za Verčetym a chválil jsem ho tam. Vzdal jsem mu respekt, takže já si myslím, že pokoru jako mám. A že ti chybělo... Čer, chcete být fany? Já to budu skipovat ty kundity. Hvězdička, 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 hvězdička. Skip. Pojem 10. Díky za 200 bitubaty, moc k toho vážím, brácho, díky moc za tohle neuvěřitelnou podporu, díky moc. To KO v prvním kole, nebo co píšeš, tak jo, mě to taky chybělo, kdybych byl možná radši, ale vlastně ve finále jsem si říkal, že jsem radši, že jsme předvedli oba dva, co je v nás, a že jsme tam vydrželi ty tři kola, takže za mě to vítězství má teď větší váhu, nebo pro mě jako osobně, vnitřně. Pojď dát točku. Najdem dost lidi podle mě na točku. Než kdybych ho ukončil v prvním kole, protože ty tři kola pro mě byly fakt peklo jako v prvním zápase. Proč to cpete na IG a neřeknete si to IRL? A jo, ty jo, ježiš. Ty vole, dík za tohle koment. Já jsem normálně zapomněl vlastně před tou fotkou, než jsme ji přidali, si to vlastně říct s Barčou, že jsme spolu. Nemám jí zavolat, jako aby, když jsem jí to... Pardon, ale chce se mi Blade. Čer, vysvětlím to očku potom. Jestli se ti chce Blade, tak se vyblej do záchodu. Třeba se někdo najde. A nečum do telefonu, když se ti chce Blade. Blejš telefon a ještě přijdeš díky naší fotce o mobil. Vidíš třeba tohle, co teď řekl, kamáne, to je prostě tak strašně cringe. To sám někdy by někdo pozval do videa, ať reaguje na hit komentáře, abych tam nikdy životě nešel. Merch. Mně to prostě přijde cringe, ať už na to reaguje kdokoliv, tak to je prostě cringe. Není smejlíky. Kdo se chce dobrovolně ponížit a nosit něco z tvojí kolekce, musí být ještě hloupější než ty sám. Buď jsem fakt tak hloupej, jak píšeš, nebo jsi hloupej ty, protože ta věta vůbec nedává smysl. V každém případě, jo, hele, ta kolekce má být. Jak nedává smysl? Prej merch. Kdo se chce dobrovolně ponížit a nosit něco z tvojí kolekce? Musí být ještě hloupější, protože to na tom nedá smysl. A jako co, hejtit to, že něco někdo udělal, to je jako jednoduchý, vytvoř něco sám.